Takže čau, vidím, že vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s českým klukem a Alexem, ahoj. Se svým klukem? Alexem, vole. Počkej, já jsem jako se svým klukem. Jako se svým klukem a s Alexem. Takže čau, vidím, že vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady s českým klukem a s Denisem, ahoj. S českým. Musíš prostě pozdravit. Takže čau, vidím. Čau! Zdravím. Allahu akbar. Čet, já to, já je... No. Jmeno... Ban. Zujám plochu, jo? Tady je moje místo. Takže čau lidi, já zvítám u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s českým klukem a Denisem, ahoj. Je, prostě zeď. Říkám, pak jenom pozdravíte. Co udělá Denis? Drží hubu! A co dělá se svým? Co dělá? Drží hubu. Jsem pozdravil. Takže čau lidi, já zvítám u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Denisem a českým klukem, ahoj. Čus. Čau. No, no a dneska to je vlastně Minecraft, kde kdo postaví hezčí barák, vyhraje. Jednou jsem to hrál s Elenou, Elena postavila lávu, super, bomba. No tak teď jdem stavit my. Postavíme nějaký, já budu stavit nějaký starší. Tady ten staví hliněnou zeď, tam se staví prostě dřevěnou kostku, takže to mám vyhraný. Já dnes ten zeď. O, prostě aby jsme to nechodili. Super, tak já jdu stavit. Uděláme to z kvarcu. Stavíme dělat nějaký moderní, oni budou stavit ty starodávny, jak se na to tak koukám. Tak, tady si postavíme tady tak pěkně. Jo, dneska je to první, ne první, ale jednou po dlouhé době video z webku, protože je to na streamu a na streamu webku, no. Ty tup mi barák, sousede! Ale já se já ten nedám, jak to oddělat, hej? Jak to prostě, najděj mi tam díru! Já jsem díru. No, mi tam vidí barák. Určitě bylo mi nejhezčí barák. Věřím si. Barák, já prostě... Určitě se pak komentáři odnotí, kdo má lepší barák. Určitě já. Na 1.16 jednice, protože ty vlogy z 1.18 jsou úplně zbytečný. A hlavně na streamu by to nešlo dobře. Možná jsou menší lagy, protože to točí na streamu, takže se omlouvám tímhle, ale i tak. Videjko je videjko. A máme novýho stříhače kůvů. Už stříhal i, jestli jste viděli ze Six Among Us, tak to taky stříhal. Je to můj nový stříhač. Čau, Denisy. Největší chábr. Jo, sice mu platím perdy jako blázen, nikdo nesmí říct kolik, ale... Je to 100% víc, než dostávám z YouTube. 100% víc, než dostávám z YouTube, protože z YouTube nedostávám nic. Takže o 100% tolik, takže je to víc jak 100%. Nebo už dát. Já mi to jde, takže já to nevím. Počkej, já to vypnu. Je to dobrý? Musím bomba. Potřebujeme schody. Si tady tak to uděláme ještě vyvýšíme to. Ale jo, vyvýšíme to takto. Máte něco? Fakt děláte oba dva starý styl. No. Tak děláte všechno ze dřeva, ne? Jako dřevěny to děláte. No hejně. No tak já to dělám z videokvarci, to určitě. Tady dám to stýl. Co? Bílej blok. Záběry, jo? To je super záběry na jejich baráky, jo? Počkej. Profesionální záběry. Já jsem čas. Tak koukejte, sousede, vypadněte!
pozemek. Profesionální záběry. To mi barák sousere. Já mám trošku na hlas, jdeme na to. Ale to je prostě skvělý. Protože sousede. Super, to je strašně srandovní totiž. Udělali jsme tady nějaký okna, jsme tady trošku pokročili, jak kdo teda. Takhle jsou nejlepší. No. No. Mohlo být tady docela. Tady ze zadu nechci nic. Tady pojď to ještě vpadá. Je nějakou podle. Ale mluvte to na video, ale. Mluvím. Teď se většinou tam z toho kurva vystříhne. Doufám, že by vystříhala prostě slova, že jo, vole. Jo. Tak ohodnotíme, kde to pak má lepší. Že já jsem viděl ty vaše baráky, vy jste doufám můj neviděli. Vidím. Co na to říkáš zatím? Jak to děláš tak rychle, vole? Prostě stavím. Já mám... Vlastně já jeden blok půl hodinu. No já už vím, kde co je, víš, to je to. What we do here is go back. No, ono Discord to tak dělá, já jsem to slyšel, jsem to řekl bez zároveň s tebou, že jo. Že ono, jak to, ty to slyšíš opožděně, a já taky, že jo. Že já jsem to slyšel, když jsme to řekli bez stejně. No, budeme dělat interiér, nebo ne? Tak co, ještě venek? Vnitřek, no. Dát vnitřek? Samozřejmě, že vím, že to je... Interiér je vnitřek a exteriér je venek. Jo. Takže budeme dělat i vnitřek, jo? A vy třeba. Okay.
dost prší. Černý to je nejlepší. Jo. Tak to přesně jde. Prostě. Můj padák je skleněnej. Dobré. Kaho! No. Já nemůžu projít přes blbý dveře, chápeš? Interiér děláme černobílej. Co? On prostě postavil tady dřeva u mě. Tak se představí. No. Jinám, ble, Domeček, podívej se na tvou kostku ze dřeva. Dnes to má takový zvláštní. Fakt používáš... bílou baru, červenou baru, hnědou baru, chci žít. No, poměrně všechny baru dohromady. Aha! Tady dělá creeper. Jsem hodně vzdělaný člověk. Tak. A určitě tohle dělám, tak jsem švihnul hodně rád čtu, tak jsem švihnul knihovnu. Hodně vzdělaný samozřejmě. Vlastně má ve škole spoustu dobrých známek. Samé jedničky bych chtěl říct. Co to tak? Zapisování, co? Drobu. Thank you.
Už ani spadl blesk? Já bych to líbil, kdyby na mě pouchl blesk. Já bych si řekl, já mám takovou smůlu, abych to líbil. Máš vodopád, hej, jdu tam na vodopád. Mám to hotový. Okej. Okay. Vy? Ani náhodou. Aha, tak nemám to hotový. Mě došlo, že mám dvě patra. Já mám dvě a půl dům. Mám to hotový. Nemám to sice moc interiérově, ale mám to. Jsem si na osvětlený, aby nemáte gamu vlastně. Takže. No, gama, že nevidíte tmy. Jak je glows? Taky nemáš osvětlení, máš tady taky tlum. Já něco ukážu, čumte. To ukážeš. Čum, jo? Vidíš to? To je to koberec. Tam. Ah! Jež to 20 denka polorajka, plusbo. Zombie, takže... Pojďte rovnit! Já tu trase, rohlík. Bunkr, já to bych nezvíče pět odkraden. Pětkrát odkraden. On ta, máš tady hlídači, koukám. To je do bunkru. Ty.
O tohle se nebudeme bavit, jo? Ochota u tebe, co? Ne. Kámo, to bude videjko ze zalagovaného streamu, no. Ale jenom stream se seká, nevím, co s tím je. 10, 9, 8. A ven to tam nejde. 6, 5, 4, 3, 2. Není hotový, ale okay. 1, teď, tak pojď. Tak my jsme tady u bodování. První se tady vrhne k tomu, co už odešel, protože už musel jít. Tam se pojď. No, má tady nová výkřišní. Restaurace Zdenka Polorácha. Jasný, tady má cosi. Tady má velký prase. Rohlík, jádro hnědíček, pětkrát okraden. Bunkr. Tady má nějaký stolečky asi. Super, hodně dobře položený sklaviště, říct pravidelně. No, pojď. Pojď, budeme bodovat. Já ti počku. Teď říkám, že budeme bodovat. Minecraft si hledají nějaké hřišti. Tady máme pejsky, je tady mučí nástroje. Mučící nástroje. No. Já to rozbil. Ale ne odzvat, prostě nech toho. Jo, tak pojď. Pojď to ohodnotit. Počkej, já to vrátím ty. Zevnitř 2 z 10, venku 1 z 10, dohromady 3 z 10, za mě 3 z 10. Počkej. Počkej. Takže jdeme ven. Jo. Dveře jsou klasický. Je to nová, nevím, protože je nová restaurace. Okay. Dobrý. Jako střecha. Prostě je na tvůrky. Odsláchlý, no. Že... No. A... Jako prostě spoustu bodů za tu restauraci. prostě 3 z 10. Ne, okej. Okay. Tady má ale špatný stoly, nedá se to moc sednout. To je prostě na... No, to má zblízkou to, no. Je ty tlačky, nevím, co to je. Evi, no. Pane, napsaný. No, za ten muker, že tam mučí psi, prostě 3 z 10 bych mohl. A to bych kevíček prohlíd. To no, prostě asi 4 z 10. Tak. Tak ty 3, teda já 3, ty 4. Pojď. Takže, může, ne, napřed si to pojď obletit zvenku. Napřed si to pojď obletit zvenku. Mám to takový víc. Že, ten je takový dobrý, má to moderní. Je to takový moderní, co nakonec jsem moderní. Tak může vidět. Akorát ty světla tady, co to je? To jsou světla, protože ty nemáš gamu a já už jsem nevěděl, co s tím udělat. Ale jakože, že to je prostě venku, že to mohl dát to. Já vím, ale to už bohužel nevím. Tak to zpravuje. A dobrý, tady ten balkon se mi líbí, tak si mě takhle chtěl udělat, akorát už jsem neměl čas. A když půjdeš sem dolů, tak tady je vstup, tady máš normálně tohle takový pod prostě. Akorát tady musí skákat, nejsou to stojí. Kamo, nechlátí se. Kamo, to mě baví ještě. No, máme tady takový černý, máme tady televizi. To máš takový ty hrací, co máš tady, počkej. Počkej, něco mi napadá. Kámo, ty to máš hodnotit, ale mi to zpravovat. To hodnotím. Tady budou hry. Jo, jo. Tak. No, tady je taková sedačka, jakože pohovka, tady můžeš koukat na televizu. Tady mám takovou tu kuchyň. Moc se mi teda nepovedla, snažil jsem se, ale... Můžeš to vypnout? Ne. To mám strašně přeřvaný. No, pojď sem. Ty věce, hej. Jo, mám to tady tak nějak. Tady mi se máš, tam jsou oboty věci. No, ty se, já si dám efektníčku. Pojď. No, jak můžeš vidět, tak tady jsou schody nahoru. Že tohle je tak nezajímavý. A ty druhá. Je to není vůbec zajímavý, tady jsem to prostě odklad, protože jsem neměl čas. Pak tady mám. Okopírová koberec? To máš tady. To jsem měl dřív jak ty. Ty máš desku. To nevadí, pojď. To je prosklený stůl s obrusem. Zase, prostě jak ten, máš tam odbýt šoutu. Jo, super, tak pojď. Tady mám lžíci. Já to asi mám taky, takže... Tady si můžeme jít šoutu. Pojď, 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 pojď. No, tak, tady mám prostě jako ložnici, snažil jsem se to nějak udělat. Mám tady obraz, můžu to hodnotit. No, pojď, stavit. Já se vyspím. Pojď. No, tady je... Počkej, něco ti... Počkej, počkej mě, počkej mě. Ty máš. Super, bomba.
Ne, já to nechci, vole, vem si to. Jdeme? Kde je další patr nebo něco? No, to už není patr, tady mám prostě telku, tady mám tohle, tady mám ložnici a prostě to tady mám tak, tady mám tu terásku, no. Až obra... Hele, lepší by to bylo, kdyby to bylo ven, jakože, když tady to máš takhle, tady můžeš se taky dělat ven, jo. Já jsem tady chtěl dávat, pojď tady tomu skvěle. Tak můžeš srát? No a pojď. A to je vlastně celý. Takže tady nemůžeme skočit, jdeme tudy. Pojď mi dáváš vodu. Jakože je docela dobrý. Dnes mi hodně líbí. Hlavně ten balkon. A tak si tak, nevím. Třeba 7 a půl. Nemůžu. Sice není vůbec hotovej. Máš tam hodně barev, což není nic moc. Když jsi to udělal všechno červený a černý, tak by to bylo lepší. Myslím, že asi. Je to lepší. Že? Nejdem tam. Vítejte. Nevím. A chovejte se tu jako doma. Pomáhle jsem to zničil. No tady Vádí. Prostě nic nemáte, že nevím. A ty se můžete se mnou vysvět a jíst, jo? Můžete tady můžete úplně se mnou dolů. A když půjdem do druhého patra, tak tady má strašně moc knihové. A, B, C, podle A, B, C, D, jasný. Taky tady nemá A, B, C, D, jasný. No tady máme. Tady si můžete seznout. Krv, světlo, krvů. Tady si můžete seznout takhle v ohýnku, jo? A to tady vyzat. Mě se tam dostal, hej, jak se tam dostal? Tady můžete se upít, jo, když tak? Tady to je tady proč? No to je jedno, to budeme rozebírat. No, když se na to tak koukám. Máš tady hodně zkombinovaných barev. To je dobrý. Moje, proko? No, je podle patra? Každá ta věc má jinačí patro. Třeba třeba kniho nemá jedno patro, jídelna má druhý patro, jídelna má jednu barvu, jídelna má druhou barvu a prostě krb má další barvu. Okej. Okay. Když krb je prostě ohej, tak je to červený. Dal bych ti tak 7. Tak, a v komentáři můžete říct, který dům se vás líbil. Nejvíc, tohle je jednička, tohle je dvojka, tohle je trojka. Obojujte to v komentáři, doufajte se vám videjko líbilo, nezapomeňte švihnout like, odběr. Mám nového stříhače, takže dejte like a jemu. Jako za něj, když se vám nelíbí videjko, tak ho pojďte stříhit. A tohle videjko streamu na Twitchi, takže můžete se tam zastavit 2072 a ahoj!